A ještě pořád poslechne. Matěk se mu napsal. Počkej, to mě řekneš. Zabíjet mě nebude. To točíš? Jo. Jo, Betka točí. Bětka to tam taky točí. Taky točí. Co ty kluku? Co ty kluku? Ježiš, a on ho chce? To je kluk. Co se divím, že ten prostor ještě není. Však, to je ono. Jasně. Výborně, ano. Čekej. To je kluk, no ale to je frajer. Výborně, ano. Aspoň kousek. A to je, jako my jsme vlastně ho poprvé kousal v Zlatých horách na rosti valíčka. On říkal, že nebude. A on to měl jako válku, on trošku přepínal. A já mu tak prostě proti němu stál, zahodil ruka a ono nic. To bylo naprosto bezrak, on prostě furt chtěl pořídat. To byl ten, co chtěl zabít. Dva roky se vydovala, než přepnul, že ta hra jakože hra se ukáže. Jinak prostě vražda figuranta a konec. Taky když mu nabídne... On to věděl, jako si dá pozor. Tomášovi Vláďovi Baťovi. Když tady figurovat, tak Vláďovi rozerval koleno na háčkoučku a kapsu. Já jsem mu to nabít, říkám, jsi buď nabízíš mu to? Dělej, to je kluk. To je, ale to je kluk. Co se ty? Super. No Betka ne. Vlastně nikdo se s tím nechce tahat. Super. Výborně. Super. Super. Ano. Jasně. Výborně. To je frajer, ježiši, to je frajer, no, to je kluk. Výborně. To je jasný, no, ale to je kluk, ježiši, to je frajer. Výborně. Super. Dneska snažíš, kluku. Dneska snažíš. Hej, to je kluk, ježiši, to je kluk. Paťák, výborně. Super. Bude, neboj. Víš, tak to chce.
chceme to jako pokoušet. No. Pořádně, stole, Výborně, ano.